vždycky říkají to jako... Do you know where Maine is? Jako roh, na rohu prostě Spojených států, jo. Jo. United States, California, New York. It's Canada almost. Jo, prostě lesy, jezera, hory, jo, překrásný. Jo, a ještě říká vtipnou věc, že v Maine nejsou žádní návštěvníci, jenom turisti, protože přes Maine se neprojíždí. Jo, tam se nedá jako někam jako dojet, jako je tam to končí prostě, jako jo. So in Maine is just tourist, not traveler, right? Yes, yes, tourists. They come for the lakes and the ocean and the trees. Tak. And the moose. Včera jsme měli jakoby privátní, ale taky krásně navštívený workshop v Národním divadle, jako, nebo jsme využili jako prostoru divadla, takže bylo to moc krásný. Pan profesor bude hovořit za prvý, nám řekne něco o sobě a o svý vlastně cestě, proč jako má rád proč rád jezdí do Evropy, jo? Jako co ho k tomu přivedlo vlastně. A je to hezký slyšet, protože si myslím, že máme být na co jako hrdí v té naší hudební tradici, jako středoevropský. Protože si poslechneme prostě čím jako chlapi a jako fakt jako dobrý hráči v Americe byli prostě uchvácený a čeho my třeba kolikrát tak nějak to míme, že to je jako by samozřejmý, ale ono to prostě úplně není samozřejmé, protože pro tu světovou kulturu a to kulturní dědictví to má jako obrovský jako význam, jo, to, co my tady považujeme za jako normální, jo, že máme naši lidovou hudbu, že máme naši jako staletou hudební tradici, jako skladatelskou a interpretační, jo. Jo, a dám mu šanci. Takže tím on bude začínat, jo, aby se nalekli. A potom přejdeme do toho, co nás jako všechny zajímá, představí vlastně svůj koncept jako základní trumpetové rutiny a vysvětlíme si nějaké věci ohledně Jamesa Stampa a jeho cvičení a jaký on má na to pohled a jak mu to v životě jakoby pomohlo. I v tom ohledu, že on se vlastně s panem Stampem jako nikdy nepotkal. Jako není jeho student, ale víc jak 35 nebo jak dlouho let prostě se ty cvičení pojal jako za svoje a našel k tomu nějaký jako cestu, která jako funguje jemu i studentům a vlastně se shoduje i s tím třeba, co přednášejí potom jakoby hráči, kteří byli přímými Stampovými žáky. Jo? No a odpoledne po obědě si uděláme tady se studentama z Teplický konzervatoře prostě takový otevřený hodiny, kdy jako se bude cvičit tady ty základní cviky. Samozřejmě se můžou přidat i další, jako jo, a prakticky se nějak jako se to bude realizovat. Takže vždycky uděláme nějakou pauzu po 3 hodince nebo hodince na chvíli, prostě vyvětráme a budeme potom pokračovat. Jakub Hejk, děkujeme mu, bude překládat, je to skvělý. Je to rozhodně lepší, než už to dělal já, takže jsem hrozně rád, já mám volno. Jo. A předávám teda slovo panu profesorovi. Okay. It's all mine? Thank you for coming, everyone. It's very nice to be here. Why am I here? Why is Jack Burt in the Czech Republic? And, first of all, I'm a college teacher. How can I be here when school is going on? I'm on a sabbatical where for 4 months I don't have to teach and I can travel and do research and personal development kind of thing. It's a very fortunate thing that I can do that. And I've always come to Austria to work with the Chagall Company on helping publicize their trumpets. I speak German, so I translate a lot of things into English. I do videos for them. And I'm on a break right now between the beginning of, well, basically from May till January. So I'm here. We met 3 weeks ago in the Chagall shop, and we had never talked before. He said, "Come, please come." So I did a class in Prague, and I did one today here. Tak, jenom pro, nevím, jak tu angličtinu máte, ale pokusím se vždycky shrnout to, co vypráví, ale pokud by, nevím, jak budete zvládat tu angličtinu samotnou. Ale proč je tady, jak se tady objevil, je důvod, že má v podstatě sabbatical, což je v anglosaské kultuře na vysokých školách, na colleges,
běžná, že si vezmu na 2-3 měsíce jakoby vědecký volno a zkoumám. Proto přijel do Evropy, hledá, zkoumá, přemýšlí. S Láďou se potkal před 3 nedělema v dílně přímo u Šágrleho a jako, že ovládá ještě němčinu, tak samozřejmě je ve velké spolupráci se Šáglem, překládá věci a pomáhá vlastně s rozvojem. Good. And the other reason is a more personal one about why do I come here, and that's kind of my beginning story as a musician. I grew up in Florida, South Florida. I surfed and I snorkeled and fished. I was a Florida boy. And at that time, 66, so I graduated high school. I was 18 in 1976. And during that time, we had a thing called radio, right? Where there was a classical station right here, and then if you turn the dial this way, there was a jazz station. And I would go back and forth between classical and jazz, because I loved both. And one day, I didn't like what the jazz station was playing, so I switched over to classical. And I heard probably the first 10 seconds. I missed the announcement. The first 10 seconds of what turned out to be the first symphony of Gustav Mahler. Takže jak já jsem se vlastně dostal do hudbě jako takový, já jsem narozen v Jižní Floridě, to znamená surfování, šnorklování, chytání ryb. Klasický floridský chlapec. A měli jsme v té době, když jsem absolvoval v roce 79, což mi bylo 18, jsme měli rádio, což možná některý z vás ještě si pamatují, co je. A rádio má 2 stanice, nebo 2 jakoby žánry. Jeden byl klasika, druhá byl jazz. A já jsem vždycky přepínal mezi těma 2. A co se nestalo, nebavilo mě, co je zrovna na jazzových stanicích, tak jsem to hodil. Neslyšel jsem, co to je, a poslouchal jsem 10 sekund nějakou hudbu. Pak jsem se dozvěděl, že to je Mahlerova symfonie. And I didn't know who it was. I'd never heard this music before, and I was just astonished. And the first movement was over. I'm like, wow, what a great piece. And then the second movement starts, like, oh, it's not over. The third movement, and so it's an hour long. I'm like, what is this music? Gustav Mahler Symphony No. 1. So I went to the record store. There was no Mahler 1, but they had 2 recordings of Mahler 5. Takže jsem samozřejmě poslouchal, skončila první věta, říkám si, bezvadný, to je pěkná muzika. A ono to nepřestalo, začala druhá věta. Pak i třetí a říkám, co to je za muziku, trvá přes hodinu. Co to je? Tak jsem šel si koupit desku, neměli Mahlera 1, tak měli jenom Mahlera 5. And as some of you know, maybe not everybody, Mahler 5 starts with the coolest trumpet solo in the world, though. Funeral march, a fanfare, starts with brass. And this is my first orchestra that I've ever heard. But I went too fast. There were 2 recordings. One was a beautiful rainbow. The Berlin Philharmonic Hyperfunkarion, recorded in 1973, with this beautiful blue rainbow. The cover was gorgeous, right? And the other one was the Chicago Symphony with Georg Scholti, with kind of a brown cover of a hall. And I'm like, I like that. I had no idea what orchestra sounded like or anything. Takže vrátím, jenom chtěl říct, že samozřejmě víte, že 5. symfonie začíná nejznámějším krásným Funeber maršem, trumpetovým solem, což jsem nevěděl tenkrát, ale dívám se teď zpátky zase v tom Record Studio a chci si koupit teda 1 desku. Jedna byla krásná s Karajanem, měla krásně modrou duhu, a druhá byla s Chicagským symfonickým orchestrem, taková hnědá, obyčejná. Já netušil, která z těch kapel je lepší, nebo jaká ta hudba bude, prostě se mi líbil ta duha, tak jsem si koupil duhu. So I bought the Berlin one. I didn't know anything about the either. I listened to the recording and fell in love with the sound of the trumpets. And for years, I didn't know that there were different kinds of trumpets. I just heard sounds that I liked more than others. I eventually would buy more records, so I bought Chicago. And Chicago was, at that time, was the greatest brass section in the world,
but I didn't like them as much as Berlin because I thought what turned out to be rotary trumpets sounded way cooler. Takže samozřejmě jsem neznal, byl to můj první orchestr, který jsem jakoby v podstatě takovýhle formě slyšel. A vlastně jsem začal poslouchat ty orchestry hlavně kvůli jenom zvuku a barvě těch nástrojů. Nedělal jsem rozdíl. Pak jsem samozřejmě nakoupil další a další nahrávky toho stejného. I to Chicago, který měl nejlepší žesťovou sekci v té dané době, ale mně se to tak nelíbilo. Líbilo se mi víc to německy a to jsem teprve pochopil, že vlastně jsou i různé typy nástrojů, že jsou ventilové a pístové trumpety, což byla pro mě novinka. So it wasn't until I got to college, to the university, that I learned that there were different trumpets. After college, I went to Berlin in 1980 and studied trumpet, and then came home and just started working towards being a professor. But I always had that sound in my head. At that time, rotary trumpets were very rare in the United States. Now, they're very common. As a matter of fact, if you want to audition for most jobs in America, you have to be able to play a rotary trumpet as well on Beethoven, Haydn, Brahms, Bruckner, sometimes Strauss, sometimes Mahler, but the major Viennese classical, in America now you play rotary trumpet. If you don't have a rotary trumpet, you can't audition. And that's a big change from when I was young. Já jsem byl mladý a šel jsem na univerzitu studovat trumpetu. V té době ventilové trumpety v Americe v podstatě byly naprostou vzácností. Jo, ale dneska už, pokud chcete dělat konkurs do klasického orchestru, hlavně co se týče, pokud žádají po vídeňské klasiky, tak musíte s ventilovou trumpetou. Pokud ji nemáte, tak v podstatě ani k tomu konkurzu nechoďte. Yeah. So that's kind of why I come here and what I do. Trumpet playing generally is the same. You know, what horn you play is a matter of color and flexibility and choice, but the mechanics of playing the trumpet are pretty much universal. Takže co se týče, jsou to dva různý nástroje, ale samozřejmě co se týče hraní na trumpetu, v podstatě zůstává ta stejný předpoklad pro oba ty nástroje. Barva jiná, flexibilita, pohyblivost toho nástroje jiná, ale základní atributy hraní na trumpetu jsou identické. So what I'd like to talk about first then is the words we use when we talk about practicing. We talk about warming up. And then we also use the word routine, your schedule, your routine when you practice. Tak samozřejmě, když začneme cvičit, tak mluvíme o dvou terminologii. Jedna je zahřívání nebo rozehrání a pak samozřejmě rutiny, které běžně používáme, které opakujeme v rámci cvičení. Vlastně můj cvičící plán. And so, when I, let's say, have a rehearsal in the morning at 10 o'clock, or I'm teaching and I have to play for my students, I'm ready to play in 3-4 minutes. Just a couple of notes, make sure my face feels good. I'm good to play. That's my warm-up. My routine is something different. My routine is what I do to remain in shape and be fit. Takže já samozřejmě, když mám přednášku nebo učím, předpokládám, že budu muset studentům hrát nebo mám zkoušku od 10, tak samozřejmě potřebuji se rozehrát. Za 2-3 minutky už jsem rozehraný. Jenom si zkontroluji, že pusa, všechno funguje, jak má a můžu hrát. Ale když mluvíme o rutině, o tom, jak si naplánuju cvičení, už mluvíme úplně o něčem jiném. And one of the first things I do with my students at the university is introduce my routine. It's a series of exercises that, if you do everything, will take you about 40 minutes. As long as you rest, you have to rest between things. But it's like, imagine you're an athlete, and you can be ready to play a sport pretty quickly once you're twisted and warmed up and everything. But to remain in shape means you go to the gym. You do exercises through a day for a couple hours. You work on certain things. One day this, maybe another day that. That's what a routine is on a trumpet. Playing the trumpet is athletic. It is physically demanding. Not here, but here. And this is the most delicate part of playing the trumpet. And you can
damage yourself. Or you can make it so that it's not as flexible or supple as it should be. And that's what a routine helps you do. You do the same thing, more or less, every day, working on yourself. Takže svým studentům vlastně předvádím už od začátku, když ke mně přijdou, vlastně svoji rutinu, kterou běžně provozuju. A snažím se je naučit, aby sledovali stále ty stejné cvičení a stejné věci. Pokud ji dodržujete i s odpočinkem, tak trvá v podstatě 40 minut. Hrát na trumpetu je jako pro atleta sportovat. Samozřejmě sportovec za 2 vteřiny je rozehřátej a může už běžet. Ale v podstatě, aby vydržel běžet tu celou dobu, chodí neustále do posilky a dělá stále stejná, což je to podstatný, stejná cvičení, aby udržel tu muskulaturu zdravou. Náš problém není tělo, ale rty, které jsou velmi delikátní. Buď je úplně zničíme, anebo je omezíme v tom, že nejsou tak flexibilní, jak bychom potřebovali. So I think one of the most important basic concepts that everyone needs to know is that trumpet playing is a balance between out and in. Okay, and what I mean by that is the out is the air and the in is this, the pressure. So we're putting a fairly sharp piece of metal on a very soft piece of flesh. And so how do we do this without hurting ourselves and creating something that's musical, that you can be flexible and pretty? That's what routines do. Takže základní té rutiny je vlastně rozeznat ten rozdíl mezi ven a dovnitř. Co myslí tím ven, je vzduch, který prochází do nástroje a vytváří zvuk, a dovnitř je vlastně ten tlak, který vytváříme na pusu nátrubkem. Protože, jak všichni víme, je to velmi úzký kousek plechu, který cpeme a dáváme velmi pevně na velmi jemnou část těla. A najít tu flexibilitu, tu rovnováhu mezi tím. K tomu pomáhá rutina. So, if I'm just going to play a 2-octave arpeggio up and down, we want that to sound as simple and even and equal, bottom and top, as we can, but there's definitely a kind of like a dial of speed of air and pressure. The pressure is something that you don't apply purposely, I should say. It's a balance that you want to achieve. When I play high, right? If we ask 9 out of 10 young trumpet players, what takes more air to play, a low note or a high note? Okay, most people will say a high note takes more air because it feels like it does. But in actuality, it's the exact opposite. It takes more air to play low, less air to play high. Playing the trumpet is takže když, jak se předváděl to arpeggio, samozřejmě přes 2 oktávy, tak co vlastně, po čem toužíme, je po tom zvuku, aby ten zvuk byl dole i nahoře vždy vyrovnaný. Ale samozřejmě je to jako kdyby jsme měli nějaký barometr, ale nějaký měřidlo, který sděluje, jak je rychlost vzduchu, jaký je tlak levé ruky a tak dále. Takže hledáme rovnováhu. Pak skočil druhý věci, že když se zeptáme mladého trumpeťáka, který tón, jestli vysoký či nízký, vyžaduje více vzduchu, mladý trumpeťák řekne, vysoký tón vyžaduje více vzduchu. Opak je pravdou. Ten spodní tón vyžaduje daleko více vzduchu než ten vrchní tón. So, in the simplest way to talk about trumpet playing is to think of a water hose. Nejjednodušší je si představit, že vlastně držíme v ruce hadici, vodovodní hadici, kropící. I turn on the water back at the house, the hose, the water shooting out here, okay? That's the most water I'm going to get. Jak říká, v podstatě my pustíme na plnej
všechny otočky, vodovárenský systém má nějaký tlak a z mé hadice stříká voda v nějakém tlaku. A to je veškerou vodu, kterou z té hadice můžu dostat. So, when I stick my thumb over this hole, water's coming up, and I start pressing down, what happens? Co se stane, když tím prstem začnu jakoby zacpávat trošku tu díru, kudy teče ta voda? Faster. Faster. More or less? Je tam less. Because it's faster, but if you have like a little hole in the, think about it, if you have a little leak in the back and you do this, that starts to spray. It backs up. So that the water is going faster and farther, but it's less. And the proof of that is, and most trumpet players know this instinctively, what can you play longer, a low G or a high G? Same volume. How long can you play each note? Otázka je, I'll just say the whole thing. S tou hadicí v podstatě, jak jsi říkal správně, ano, ono se to zrychlí, ale já to vlastně zacpávám, tím pádem zůstává ta voda, tím pádem je tam méně vody. Jsou to mikroskopické množství, ale je to tam rozdíl. A teď přišla ta otázka, kterou notu vydržím hrát déle, spodní G anebo horní G? The high G is longer. Longer. I could go. I don't want to. Low G. Gone. It's 2 times as much. To dvakrát víc spotřeby na tom spodním tónu, než na tom vrchním tónu. So, low notes are slow air, high notes are fast air. That's physics. You can't argue with that. Základem fyziky je, že nízké noty je pomalej vzduch a větší množství vzduchu, vrchní noty jsou rychlejší a menší spotřeba vzduchu. So the big question is how do we change the speed and volume of the air when we play trumpet? How can I play faster up high without getting louder? How can I play soft down low? How do we make these changes? I didn't change my air those 2 octaves. My air came here at the same, I just turned it on. I didn't adjust. Where does it change? How does it change? Kdy a jak se mění ta rychlost toho vzduchu a to množství vzduchu, který vychází? Jak říkal, vrchní G zahrál vrchní G, použil vzduch, který vycházel z vodovodní řady. Zahrál spodní G, použil vzduch, který vycházel z vodovodní řady. Kde se to mění? So the question then is, what serves the purpose of the thumb in the co vlastně nahrazuje ten palec v trumpetě? The tongue. The tongue. Yeah, někdo to tam říká. Yeah, someone did say the tongue. Yeah, I heard, yeah. It's jazyk, the tongue. Jazyk. Because the tongue arches, if we say ee, you can't say e without lifting your tongue. And that, the water, the air goes over the tongue, over the top and out. So if I raise my tongue, say e, I'm making a narrower channel, just like my thumb is on the hose. So without blowing harder, this is why you don't have to play loud when you play high. I can even back off on the air with just using my tongue. That's loud, soft. If I don't do anything, it's just tongue arch. That's all it is. And that's an important thing to be thinking about when you play, as you advance as a trumpet player. It's not something I go, tongue here, tongue here, tongue here, tongue here. No, it's really only 3 sounds in my head. And E. Jo, aby jsme rozuměli, každý ten, jak předváděl tady,
ten vzduch já můžu kontrolovat, ale tu rychlost vytváří jenom ten jazyk. To znamená, že v hlavě nemůžu každou notu jinak hláskovat nebo vytvářet, ale vlastně mám jenom 3 zvuky. Na spodní, jak to tady předváděl, to otevřený, A na střední polohu a I na vrchní polohu. Nic jiného tam on tím nemyslí. Nemůžeme to rozpitvat do milionu drobných částí hláskování. Je to jenom, jsou tu 3 polohy v podstatě. So when we play our flexibilities, like irons or colon or violin or anything, what we're really working is the shape of our mouth, not pressure, not this. The way I think of this is on all the time, firm. It doesn't need to get loose when you go low. It's you try to make it as firm as you can for the highest note you have to play and leave it there. Kdykoliv cvičíme jakýkoliv lipflexy, kolina a ty další, co jmenoval, soustředíme se vlastně na jenom jednu věc a to není tlak, který vytváříme na nátrubek, ale pouze pohyb toho jazyka. Jo, aby šel nahoru a dolů a vlastně zrychloval ten vzduch a ty alikvóty se sami budou v podstatě jakoby přehazovat. How many of you can whistle? Kdo umí pískat? Okay, so just go. Tak si zapískejte a udělejte v tu kvartu. Right? You're not blowing harder for the high note. You're just doing this naturally. A když si uvědomíte, co se vám děje v puse, tak zjistíte, že děláte jenom jednu věc, že zrychlujete ten vzduch jazykem. That's all it takes. So that's a very important basic thing. When you play as I go up, I'm da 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 e da e da e. That's kind of what I'm singing to myself. Podtónce, jak jste teď slyšeli, je v podstatě jenom jakoby sám sobě v duchu si zpívám. Ty tóny jednotlivý jsem si takovým způsobem, jak to teď předvedl, odspívám v duchu. When I was young and in college, I really wasn't aware of this nearly as much as I should have been. And so certain things were hard for me. Like Clark 3, sorry. The last one, C, G, and I'm trying to go, I'm pushing to make those slurs come out, thinking I've got to play harder. When in actuality, I can make it easier and back off. And it's just floating the tongue. Again, it's not something that you want to think about every position. It becomes natural over time and you relax it. Když jsem byl studentem, tak jsem o pohybu jazyka vlastně moc nechápal. Nevěděl jsem o tom dost, aby mě to vlastně pomáhalo. A když jsem chtěl hrát Clarka 3, tu poslední cvičení v C-dur v 2. oktávě, tak jsem se snažil samozřejmě to vytlačit ty noty do té polohy. Než jsem pochopil, že vlastně já si můžu odlehčit. Já to můžu odlehčovat a vlastně jediné, co potřebuje, ne všechno vyfrázovat, jakoby vypolohovat jazykem, ale vlastně jenom vnímat, že když jdu nahoru, tak ten jazyk zrychluje ten vzduch. Ulevoval jsem se. And that's why playing slurs with multiple fingerings and using false fingerings is so important. You sit there and go. I could go, but this doesn't focus on, that doesn't focus on this so much. Make yourself, this is why so many exercises are written this way, where you're forced to just play with the valves, like a bugle. And you want to play them as gently as you can and just use that hinge. And it's not just the tongue,
But it's, okay, so do this for me. Everybody say ah. Ah, sing. Ah. Now sing e. Ah, e. Your tongue, not only your tongue moves, your jaw moves. Taky vaše brada se pohne. Ah, e. No, ah, e, ah, e. No. Ah, e, ah, e. And then you have to move, the jaw moves. And the jaw floats on the trumpet. To je to, co se vám jako pohybuje na trumpetě, jak vysmet. V momentě, když pohybujete i tou čelistí, otvíráte vlastně prostor v té puse pro větší množství toho vzduchu ve spodní poloze a vlastně zmenšujete a zrychlujete ty vyšší poloze. Most people, not everyone, most people play at an angle that's slightly down. I do. Right? Some people, because their jaws are different, play like this. I can't do that. My teeth are forward on the top. So I play down, like 90% of trumpet players. So when I go down, low notes, I drop my jaw and the horn comes up. I overdid it, I exaggerated, but it's there. As I go up, I'm exaggerating, but the idea is as you go high, the horn can come down. As you go low, the horn can come up. Not everybody is like that. Some people float it differently, and that's hard for me to teach because I don't understand the physics of that. But that's not wrong. Držení nástroje jenom. Většina trumpetistů jako takový mají mírně skloněnou trumpetu, protože máme v podstatě zapadlou trošku bradu a v tom momentě hrajeme jakoby dolů. Ale co tím chtěl říct je, že ten pohyb té brady mění polohu té trumpety. To znamená, když jdu dolů, tak se jakoby narovnává, když jdu nahoru, tak se jakoby skloňuje zase naopak. Teď, jak to ukazoval, říkal, přeháním to, abyste to viděli, ale v podstatě ten pohyb tam je. Sám říkal, že má problém, když má někomu, kdo třeba drží úplně rovně trumpetu, mu to vysvětlovat, protože on to nezná. On prostě pohybuje ze svou pusou a jak to ten druhý člověk, který hraje rovně, má uspůsobený, on neví. Ale je to těžký na to přijít. So I have one more question. What is easier to play? If you play a C, then you trill to B flat, or you play a C and you trill up to D. Co je lehčí? Trilku na B nebo na D? Trilling down to B flat. Easier. Yes. Going up is hard, right? C, D, C, D, C, that's hard, right? Why? A proč je to teda těžší hrát CD? So, anybody you can hand a trumpet to can do that. They never played the trumpet before. Why is that easier than C to D? Proč je to teda těžší? You can hear it slower, right? Because when you want to move up, you're moving in the opposite direction of the trumpet. As in, like the trumpet gets longer, is what you mean, right? Yeah. It wants to play lower, but you're making it play. So when you play a trumpet and you go from open and you push a button down, you're making the horn longer. Stane se delší, ale ona se stane i u toho BL. That means down, right? But trumpets only got 3 valves, so we have to go up sometimes and make the horn longer. How do we do that and get away with it? Jak to máme udělat, aby to I've been talking about it for 10 minutes. The tongue. So when I go, I don't have to do anything. Ah, boom. That trumpet does the work. C to D. I'm pushing the tongue up high and trying to hold it. Try to get both jazykem v podstatě jako hrát to D, a nechat to C se samo ozvat. It's not because it's higher. This is the trick, though. Není to proto, že je to vyšší nota. It's because I made the horn longer. Because D to E, that's really easy, and I'm going up, but I'm making the horn shorter. So you have to be aware that sometimes you're working against the physics of the instrument. If I want to go G, A flat, I've added this much pipe to the instrument and an octave. So this is where all the stuff about the tongue and the jaw position becomes so important.
proč je strašně důležité si uvědomit, co mi ta brada dělá a co mi v tom dělá jazyk, je ten moment, třeba když zahrál G as, vlastně vokus prodloužil nástroj a přidal ještě oktávu nahoru. To znamená, že jde proti přirozenosti toho nástroje. To je, proč je důležité si uvědomit, že ten jazyk vytváří jinou rychlost vzduchu a vytvoří ten přechod. Jinak ten nástroj nám to nedovoluje sám o sobě. So, that sounds like so much work. It sounds so complicated. You have to think about so much. No, you don't. This is why we do routines. This is why we practice some of the same stuff every day. Where I get in my office and I go. It's not because I need to play a C scale. I need to do that C to D. And get comfortably around it. Or and make it as smooth and that I've played that exercise for 40 years. I play it at least 5 or 6 times a week because that's how I stay in touch with where I'm at as a player and what I need to work on. That's what a routine is. Když mluvíme o tom jazyku, o bradě, o dalších věcech, tak to se zdá být všechno strašlivě složité. Jak to mám všechno si uvědomit v momentě, kdy mám hrát? Na to jsou právě rutiny. To, že hraju ty stejné věci se stejnou myšlenkou, se stejným přáním. Začal stupnicí C-dur, to není proto, že neumím C-dur a potřebuji si zopáknout C-dur, ale chci si navyknout zase, aby jazyk si zvyknul přecházet na to C-D, aby ten pohyb toho jazyka tam byl. Takže tím já si ho zopáknu. Další cvičení, aby krásně vázaly na všechny 3, nebo na ty nepřirozené hmaty, aby to všechno na sebe krásně vázalo a já poslouchám jenom tu vazbu. Jenom abych si ji zase, ale jak říkal, už to dělám přes 40 let, pořád to stejný. Přijdu do kanceláře, sednu si a hraju úplně totéž. How many of you know who Thomas Ganch is? Kdo zná Thomase Ganche? From Notel Brass, trumpet player. Yeah. He's, my opinion, the greatest trumpet player, my favorite. My to můj nejoblíbenější trumpeťák. I will listen to him play or sing anything. He is a musical bird. It's just everything he does is beautiful. Všechno, co dělá, se mně připadá naprosto nádherně. Můj nejoblíbenější, jestli zpívá, hraje, všechno to budu poslouchat. And I know him really well. He has played, Notel has played at my university 3 times in Maine. And he's come and played with our jazz band 3 times. And so I've occasionally had to drive him 4 hours from Bangor to Boston or from somewhere in Pennsylvania to New York City because he needed a ride. He's in my car practicing. Cut me in my car, and he plays every Clark study. 1, 2, 3, 4, 5 in every key, slurred and toned. And then he does colon. And then he does long tones. Because it's the only way he can maintain the level of playing that he does, which is so incredible. And if he says, Jack, if I don't do this, I can't do a show. But here he is. This is one of the greatest trumpet players in the world. Every day does this as much as he can. Every key. And that's all working this to make this feel good. It's not fingers, it's this stuff. Ganch byl několikrát v Maine, hrál s jejich jazz orchestrem a tak dále. A tak samozřejmě potřebuje někam i odvízt. Tak já ho vezmu 4 hodiny do New Yorku, někam, prostě kam potřebuje. A on sedí v autě a cvičí. S dusítkem a cvičí. A hraje Clarka celýho, jazykem, nasazovaně, legato, hraje flexy, prostě a dlouhé tóny. A říká, Jacku, kdybych to nedělal, já nemůžu hrát. Já prostě to nezahraju. Jo, abych mohl předvádět nebo hrát tímhle způsobem, tohle to musím jako vydělat. Takže a jeden z nejslavnějších trumpeťáků dnešní doby,
A cvičí Clark. So, Lemry. No ještě tam bylo důležitý, co mluvám Jakube, že říkal, že to nedělá proto, že by potřeboval cvičit prsty, jo, nebo aby jako cvičil ty hmaty, ale že to dělá prostě proto, že potřebuje se cítit jako skvěle, jo, že mu to dodává ten správný pocit a to, co potřebuje prostě na té kuse. To je to důležité, jo? Že ty cvičení se nedělají těch 30 let proto, že pořád se to musíme učit znovu, ale že nám to pomáhá k tomu, aby se mohli hrát jako líp a líp. Jenom doplním, I'll just finish something, jenom doplním, že, jak říkal, hraje to ne kvůli prstům, ale především proto, aby ta rutina byla stále stejná. Prostě i ten atlet, když jde do toho tělocvičně něco dělat, tak dělá ty stejné věci, on je nemůže pořád měnit. Jo, jednou se bude cvičit bicepsy, pak se bude cvičit něco jiného. Ne, on musí cvičit to, co je užitečné a které svaly využívá. To je proč to pohodlí a ten příjemný pocit z toho hraní, protože je to tak automatický, že o tom nemusím dumat. I'm just saying the course with the athletes and the repetition. So, any questions so far? Dotazy? Mám ještě malou připomínku. Just something you remember. Same information to before to like this now, like this. Měl jsem možnost Ganče slyšet na workshopu v Praze, říkal to samý a říkal, že, nebo on je v podstatě tak pracovitý, že když po koncertě přijde domů, dejme tomu v 11. večer, ještě 2 hodiny cvičí. Yeah, Ganch was in Prague at a workshop, and just something that he remembers. When he was speaking, he said, I come from a concert at 12 o'clock at night, and I practice another 2 hours. In my home, after concerts in the basement. We're upstairs having an after-concert party. Tomas is playing downstairs because he knows he needs to protect this. He works so hard. Takže on i u něho doma ve sklepě nahoře všichni flámujou, protože je po koncertě a Tomas je dole a cvičí. Good. So Chikowitz? Yes, go ahead. Yeah, I have a question. So you talked about how you changed the speed of air via the sound, and so that changes the tone. If I don't want to change the volume. Yeah, sure. If I want to get louder, then So when do you use your trunk, or if at all? It's good. Very good question. Ta otázka byla k dechu. Jo, že zrychlování vzduchu pro vyšší tón je na co se ptal, nikoliv na větší hlasitost, protože když chceme hrát víc na hlas, musíme přidat víc vzduchu samozřejmě. Tady šlo o zvyšování a tady bylo o bránici nebo o dýchání jako takový. My goal is to never think about it. I breathe normal, like a normal human being, and I move air, like I'm singing. Ha, I don't think about that when I sing. Ha, it just happens. That's the goal. Cílem je vlastně nepřemýšlet o břiše, nebo o nádechu nebo dýchání jako takovým. To je cíl. Ale vy samozřejmě musíte přijít na to nejprv, co s tím vzduchem máte dělat. So we'll talk about this with Stamp soon. But even in something like Chikowitz, where you play a line, let's say, that's a pretty comfortable breath. I breathe for the length of time I know I'm going to play. I don't take more. I make sure I have enough. And I don't want to be empty, and I don't want to be full at the end. And as long as I move the air comfortably, this takes care of itself because I never disconnect. I just go, play. We're going to do this later. We're going to talk about this a lot. O tohle budeme víc mluvit s tím Stampem, ale zrovna u tohle cvičení je důležité vždycky si uvědomit, že mám potřebu nějakého množství vzduchu, abych nebyl příliš a příliš málo, a jinak nechávám vzduch vlastně, aby si to řešil sám. Let's have some fun here. So, everybody grab yourself Chytněte se za krk around your neck, just so that you can feel what's happening. Jenom abyste cítili, co se děje. Now put your hand on your belly. Na břicho. And now everyone's going to do this, so no one will be embarrassed. You're going to pant like a dog. A teď budete jako pes
jak to dělá, takový jako funí pes. Right? Don't do too much, you'll get dizzy. Nedělejte, nebo dostane hyperventilace a umíte. So, if you want to throw air out, like saying ha, ha, right? Ha. That happens naturally. I don't make it happen, it just does. And that's the goal in playing the trumpet, is that this is kind of just in the background. I'm not physically thinking about it. There is a moment where I do talk about it and think about it when we do stamp, and I'll talk about that. But the goal is that this should all be as relaxed as possible. From here, we call this the sternum in English, the bottom of the ribs, to your throat. You want nothing to happen. Watch me right here. This is, my chest isn't moving, my shoulders aren't moving, my neck is completely quiet. That's relaxed playing, so that if I want to... I'll just do that. Yeah. U toho dýchání je nutné si uvědomit, že je to přirozená věc. Teď, jak jste dělali to funění toho psa, tak zjistíte, že když potřebujete najednou jako vyheknout, tak přirozeně břicho v podstatě zatlačí víc vzduchu do toho heknutí. Celý ten aparatus je přirozený. Co je nutné si uvědomit je, že od toho krku dolů pod tím žebrům se nesmí být žádný tlak. Jediné, co se tlakově děje, je v tom podbříšku nebo v té brániční části toho těla. Ale jinak je dýchání zcela přirozenou činností těla. And so the reason we have trouble with breathing and the reason we think about it so much is because of this tiny little hole. Důvod, proč máme s tím problém, že profukujeme takhle malinkou dírečku. So if I try to blow a lot of air through this little hole, things are going to back up. And that's where we get in trouble by being tense. And that's why we practice. Napínáme se, protože se snažíme v ten množství vzduchu prorvat tady tím malinkým otvůrkem. To znamená, že se nám stejně jako s tím zacpáním ty hadice, ten vzduch vrací a napíná nám tělo. In English we call it resistance. Odpor. Where the back pressure from the trumpet changes depending on where you're at. And so learning how to negotiate that and not fight it is a really important part of playing the trumpet. Tohle je velmi důležitý, jak se silencím jakoby neprat. Můžeme dělat pauzičku jenom, abych jenom skočil nahoru, musím třídu spacifikovat. Určitě. We'll just finish this one and then I just have to run and we'll make a little break. Okay. Takže důležitý u tohle je si uvědomit, jak se neprat s dechem, ale vlastně jeho přirozenou funkčnost používat. So, just to demonstrate, and we'll be done for a second, is if I try to play from as low as I can today to as high as I can right now today, I'm going to be increasing that pressure that's coming back at me from the air, and that's going out, and that's why I need to just let this trumpet float on my face. As long as the out and the in are equal, nobody gets hurt. Right? No big changes in me. All of a sudden, you saw that, right? So it's just tongue arch, speed of air, not blowing harder. I'll go softer as I go higher. It's just a matter of focusing the air, making sure that this is working and not getting in the way. Takže abyste pochopili ten rozklad, který tady dělal, ten základem je ne zvyšování množství vzduchu, který můžu i hrát ty vrchní tóny lehčejš, ale jde o ten pohyb toho jazyka a zrychlování toho vzduchu a zachování toho tlaku. Samozřejmě jste si všimli, když jsem šel do té vrchní polohy, že se zapínalo víc, a jakoby břicho se víc jakoby zpevnilo. Protože ten odpor, který vzniká při hraní do trumpety, při výš hrajeme, tím vzniká větší odpor. Já ho musím kompenzovat. A jak mluvil o ven a dovnitř, pokud tohle se udržím v rovnováze, ne příliš velký tlak, abych si ublížil, tak v tom momentě můžu ovládat ten vzduch a získávat ten rozsah s pohybem jenom jazyka.
Tak teď bychom si, teď si udělám jenom, a nevím, 10 minut? Ano, určitě, udělám si 10 minut. 10 minut po 11. Jo. 10 minut, že jsem si chvál jsem celý, It's wonderful.